Já jsem si to musela rychle dohledat, protože jsem vůbec nevěděla, o koho jde. Ten teda nepatřil do jako týmu poradců ministryně. Odborní náměstci měli v kompetenci si do 500 tisíc prostě najímat samozřejmě odbornou pomoc. A vím, že pan Štefl... byl externím poradcem. Externím poradcem, přesně tak. Byl jako na projektové řízení. Jo, to znamená vlastně koordinace všech těch aktérů v projektovém řízení. Štefelovo angažmá podepsala osobně ministryně Dostálová. Vy jste říkala, že pana Štefla jste vůbec neznala. Tohle je dokument, na kterém je váš podpis, kdy akceptujete vyloženě pana Štefla jako toho odborného poradce. No ano, to mě dávala sekce, že mě řekla, že prostě si najala jako příslušná, já to neměla žádný důvod to zpochybňovat. Jako prostě oni řekli, že to je pán, který tomu rozumí, nasmlouvali si ho na smlouvu, tak jako, jak říkám, jo. Prostě odborníci pro IT si nasmlouvali jiného odborníka pro IT a z jakého úhlu pohledu já bych ho zpochybnila, když jako prostě já sama IT nerozumím, jsem ráda, nebo byla jsem ráda, že si kolegové měli někoho dalšího v ruce, tím to mohou komunikovat. Může externí člověk ministerstva podepisovat další služby? To vám teda neřeknu, to bych se musela zeptat paní státní tajemnice, jestli toto jde. Objednatel Ministerstvo pro místní rozvoj, no tak to nevím, to, já tohle co vidím poprvé a asi by to byl opravdu dotaz na to, jo, to se ke mně ani nedostalo, vidím to teďkom poprvé.